Ahoj, všechny vás zdravím a vítám u nového videa. Dneska si uděláme jednoduchou věc a je to Jovomix 80 let. Dneska už tady ten Jovomix jenom tak někde nekoupíte, je lepší si ho udělat doma, i když možná podobná chuť jogurtů od některých výrobců tomu je. Takže na to budu potřebovat polovinu lesní směsi, zamražené. Je tam 200 gramů, takže já si vezmu jenom polovinu, to je 100 gramů. 5 gramů budu potřebovat na vyšlehání a trošku si nechám na ozdobení. Dál tady mám měkký tvaroh jeden vanilínový cukr a připravený mám moučkový cukr. Takže do misky si dám opravdu jenom polovinu té směsi. Ono tam toho je celkem dost, jsou tam jahody, ostružiny, takže já bych chtěla použít vlastně z toho tak nějak vše, od všeho něco. Takže tohle polovina určitě není. Takže tak odhadem, tak tady to bychom měli. Tohleto mám půlku z toho sáčku. No a první, co udělám, do misky si dám tvaroh. Přidám si tam jeden vanilínový cukr. Sladkost tvarohu je jen na vás, pokud máte rádi sladší, je třeba si přisladit. Přidám si tam 2 vrchovaté lžíce moučkového cukru a tvaroh s cukrem si vyšlehám. Když mám tvaroh s cukrem vyšlehaný, tak jsem si ho dala na stranu, nechala jsem si opravdu jenom trošku na ozdobení toho ovoce lesního, zbytek jsem dala sem a tyčovým mixerem to rozšlehám na kaši. Když jsem si ovoce rozšlehala, tak teď si naleju ovoce na sítko a zbavím ho přebytečných peciček, protože ty v tom Jovomixu nejsou dobré. Když mám lesní směs přepasírovanou přes síto, tak teď si to vyšlehám společně s tím tvarohem a cukrem a mám hotovo, pak už budu dávat pouze do misek. No a tady mám jednu z porcí Jovomixu 80. let. Velmi dobré chuti. Už není potřeba doslazovat, je to celkem dost sladké dle mého názoru, ale záleží na vaší chuti. Ozdobila jsem si to ještě trošku tím ovocem mraženým. Jen chci podotknout, že pokud budete to ovoce chtít tyčákem rozmixovat, je dobré nechat ovoce trošku povolit z toho mrazáku chvilku. No a nakolik mě to vyšlo, ty 2 porce mě vyšly na 42 korun, 21 korun, myslím si dost velké porce. Takže pokud si to budete chtít vyzkoušet, tak ať vám chutná. Já se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Tak ahoj příště.